Stydíte se zouvať si boty pred ostatními lidmi. Vyhýbáte se nošený sandál nebo chzi na bosokvli vzhledu vašich nohou nebo necht. Pokud jste odpoudli ano, vste, že se jedná o mnohem častejší problém, než se zdá. Tisíce lidí den žijí s příznaky, jakou je svdný, olupování, popraskaná kaže, stluštlé, zažloutlé nechty a dokonce i nepříjemný zápach. Nejvíce znepokojivé je, že v čím případy jsou tyto příznaky na začátku ignorovány a když si jich člověk všimne, problém je již mnohem pokročilejší. Často se člověk snaží situaci řešit pomocí různých produktů dostupných na trhu. Po několika týdnech se však příznaky znovu objeví a frustrace se stupňuje. Děje se to proto, že ne všechny produkty psobí přímo na příčinu problému. V této souvislosti se začal Skinatrin dostávat do popedí. Podle výrobce byl produkt vyvinut, aby pomohl v boji proti plísním, které postihují kaži a nechty, a pomohl nejen zmírnit příznaky, ale také podpojit regeneraci postižené oblasti. Jeho složení kombinuje složky známé svými antimykotickými a regeneračními vlastnostmi, které společně pomáhají snižovat svdný, zmírňovat podráždný, zjemňovat olupování a postupně zlepšovat vzhled nohou a necht. Mnoho lidí navíc uvádí, že po dalším používání se začali cítit pohodlněji v každodenním život a sebejistěji při nošení otevřené obuvy. Je důležité zdůraznit, že výsledky se nedostavují u každého stejně. Každý organismus má své vlastní charakteristiky a faktory, jakou je doba vývoje problému, závažnost infekce a pravidelnost užívání, mohou výsledky přímo ovlivnit. Pokud se tedy rozhodnete vyzkoušet Skinatrin, je nezbytné jej používat sledně a správně dodržovat všechny pokyny výrobce. Dalším velmi důležitým bodem je vnovat pozornost tomu, kde jej kupujete. Vzhledem k výraznému nárůstu popularity Skinatrin se začaly objevovat padlané produkty, které se prodávají na neoficiálních webových stránkách. Aby byla zaručena pravost produktu, doporučuje se vždy nakupovat přímo na oficiálních webových stránkách. Pokud hledáte alternativu, která vám pomůže obnovit zdraví vašich nohou a necht, může být vhodné dost o Skinatrin více a zajistit, zda je pro vás vhodný. Doufám, že toto video objasnilo vaše pochybnosti. A pokud produkt již znáte nebo jste jej používali, podelte se o své zkušenosti v komentářích, protože to může pomoci mnoha dalším lidem.